Ahoj lidi, zajímá vás někdy tyhle rostliny? Třeba jsou nádherné, někteří si toho nevšímají, teď jsou úplně nádherné. Stromy, všechno, příroda, proč se nikdy do ní nekouknete? Se mnou, když chcete, můžete. Jsem Rézenka a budu točit hodně videí o přírodě a i o jiných věcích s kamarádkou, s kamarádkami, různé věci prostě. S kamarády, s bratrem, se sestrou. Vidíte, krásné věci v přírodě vidíte. No, ukážu vám jednu hezkou rostlinu. Tahle rostlina je nádherná, podle mě je vynikající. Úplně cítím, jak je nádherná. Proč se do ní někdy nekouknete? Ukážu vám svoji nejoblíbenější rostlinu. Tohle je moje nejoblíbenější rostlina, nebo aspoň bývala. Ten strom, co jste viděli, to byl můj milovaný strom. Byla to broskev, ale už po 10 let nic nerostlo. Taky moji rodiče ostříhali. Tohle bude z tohohle videa všechno a ahoj!